Tyhle sladký brambory jsem vždycky viděla ve videích na TikToku a strašně moc jsem je chtěla ochutnat. Jsou to sladký brambory. Sehnala jsem je v Sapě. Tam ještě udělá takhle pár děr vidličkou. Za to můžete vybít vstek. A na víc. Takhle celku. Jdeme koštnou. To je horký. Může se jíst i ze slupku, to mě se úplně jako nechce. Fakt sladká. To prostě připomíná batáty. Tak to je hodně dobrý. Příště beru několik kilo. Je to žrádlo. Mňám. Člověk by řekl jakoby blbá brambora pečená. A koukala jsem, že je to korejský snack. Že v Koreji to normálně dělají jako sváčů, že si upečete brambory a takhle. No. Jasníte. Bez čokoliv. Horký. A hrozně dobrý. Mrkněte tam Tamda Foods. Jsem je objevila, prostě tyhle ty brambory. Tak je tam mají. A jen to upečete. A je to.